do konce. Zavrnil podvozek. 30 vteřin do konce. Budeme sledovat tedy souboj o to druhé třetí místo, protože tam je teďka nejtěžnější souboj. Míša Blahovský teďka výborně, závod dobrzdit. A je těsně za Davidem, takže pozor na ty poklice. Míša Blahovský zkracuje dráhu, co to jde. Konec. No a jsme tady v posledním kole, takže to Míša nestihne. David Němček druhý, Míša Blahovský třetí. Konec. Pět. Konec. Tak ještě osm. David Němček. Konec. Vítězné driftování. Konec. 10. Máme tady konec z druhých finálových míst. Konec. Vítězil Jarda Kopecký z Blanska a o titulu mistra České republiky, toho nejprestižnějšího titulu, se tedy rozhodne až té závěrečné finálové jízdě. Pro technickou poruchu zastavil na rovince model Marka Černého, který následně sestřelil Radek Fleck. Druhý teda David Němček, třetí Michal Blahovský, čtvrtý Libor Vévoda mladší, pátý Kuba Šimorda, šestý Martin Čevčík, sedmý Vítěz Hola, osmý Karel Doležal. To byly výsledky tedy druhé finálové jízdy